Jsme v Prušánkách na pálení čarodějnic. Kamarádku mám už na hranici, doufám, že bude upálená jenom ona. Prušánky byly první obcí, která připravila symbolicky vyrobenou čarodějnici na upálení. Ale ještě než k tomu došlo, čarodějky zvané čarometle připravili dětem bohatý čarodějnický program. Nacházíme se v areálu bývalého koupaliště, protože tady jak stojíme, tak za náma bývalo koupaliště. Teď je tady hospůdka Úterky a my jsme se tu rozhodli už loni, ale letos už je to podruhé, uspořádat čarodějnice pro děti. Kdo všechno to chystal? Protože mám velké štěstí na lidi kolem sebe, tak mám kolem sebe spoustu přátel a kamarádů a dobrovolníků, kteří jsou nějakým způsobem trošku šílení jako já, takže nás baví dělat zábavu pro děti, převlékat se do různých kostýmů. A samozřejmě za obecní úřad, pracovníci a ještě klub dětí a mládeže a jinak moje kamarádky. Co všechno jste tady pro děti připravili? Dneska tady máme připravených 10 stanovišť, kdy děti tam plní úkoly a mají kartičku na krku, za to dostanou vlastně razítko za každý ten úkol a až to všechno splní, tak tu kartičku odnesou na stanoviště na začátku, kde ty kartičky vlastně jako dostali, tak je odevzdají a máme tam čarodějný blešák a můžou si tam vzít nějakou odměnu za to. Jaké úkoly třeba děti musí plnit? Máme tady kouzelný hod, který je shodou náhod za námi, kdy děti se snaží trefit do takové děravé čarodějnice míčkem. Potom tady máme chýší babi, ježí babi, kde je kouzelná zahrádka a děti tam musí hledat různé předměty jako srdce, prince krasoně, popelčin střevíček. Potom tady holky nachystaly z horolezeckých lan takovou pavoučí prolézací dráhu a tam ještě dál za námi je vlastně čarostřel. Tam hážou takovým čarodějnickým náhrdelníkem, se snaží trefit na takové kusy dřeva. Potom tady máme led na koštěti, skákání v pytli, které si přála moje kamarádka. A vevnitř máme potom ještě další 3 stanoviště a tam děti si vytváří u jednoho lektvar. U druhého si můžou vykreslit přívěšek čarodějnice na památku a to třetí si můžou nazdobit perníčky. A ještě tam jsme viděli, že je tam i výroba korálku, takže jak to tam funguje s výrobou korálku? Tak to máme ještě navíc, aby děti, protože malování na obličej bývá většinou jakože všude, a tak my jsme se rozhodli, že si děti můžou udělat náramky a kromě toho tam ještě máme holky, které zaplétají, doufám, že to říkám správně, kanekalon do vlasu na památku a to mají děti samozřejmě zadarmo. Na další stanoviště jsme se ještě i podívali, například k perníkové chaloupce nebo k vaření lektvaru. To stanoviště je, toto je vlastně perníková chaloupka a máme tu nalepené perníčky na střeše a tady tímto prutem se to vlastně loví, se to ty děti a protože měla velký úspěch, tak je to už letos podruhé. Tak já to teda zkusím, jak se to loví, ano. Tak já si to musím dát do pravé ruky, protože jsou pravák. Je, tak já jsem si vybrala zrovna srdíčko. Vůbec to není jednoduché, ale podařilo se. My se teď momentálně nacházíme na stanovišti, kde se vaří lektvar. A zeptáme se tady vedoucí čarodějnice, co tady vaří děti? Tak dobrý den, my tady vaříme lektvary a máme lektvary různé. Lektvar mládí, krásy, také moudrosti, hopsinkovou šťávu, dinosauří sirup a samé dobroty. Tak máme tady i mladé čarodějky, takže holky, co vy tady máte na starosti? My jsme takové ty, co se tu poflakují a většinou dostaneme vynadané za to. No my rozdáváme razítka a podáváme různé suroviny na lektvary a podáváme kartičky. Čarodějnické prušánky měly i jednu velkou a zajímavou novinku. Přijel k nám tým, který hraje fanfrpál a jsou tam připravena 3 stanoviště, na kterých ty děti ten fanfrpál naučí a potom v 17:30 je naplánovaný zápas ve fanfrpálu pro děti do 12 let a potom o 17:30 pro děti od 12 let a pro dospělé. Kdybyste si chtěli zahrát, tak vás určitě rádi přivítáme. Kdo vám tady s tím vším pomáhal? Tak hlavně teda děkujeme obci Prušánky, která vlastně nás podporuje při každé akci, kterou vlastně pořádáme.
Hlavně teda spolek nás Čarometel, kterou vedoucí vlastně paní Jana Šupová, naše paní místostarostka. Taky bych chtěla poděkovat našim sponzorům, kteří nám přispěli na blešák, do kterého jsme nakoupili různé dárečky pro děti, které si za splnění všech úkolů mohli vlastně do blešáku jít vybrat cenu. A děkujeme firmě Sezako, panu Vojtěškovi, firmě Agropodlužan, panu Svobodovi a firmě HM Hodonín manželům Hnidákovým. Děkujeme moc. Máte v plánu i upálit čarodejnici? Ano, máme. Čarodejnici vyráběla jedna moc šikovná, jedna naše čarometla, jak si říkáme. A je tam připravená a kromě toho si napsala závěť, kterou nechala nebo chtěla nechat spálit, ale já jsem se rozhodla, že by to byla škoda, takže tu závěť ještě před upálením přečteme. Ďáblu ty slova barevná, tímto přenechávám veškerý svůj majetek. Včetně sbírky okrasných žáb, sady na pečení, jedovatých mofinů, své krásné chýše i svého nejdražšího mazlíčka, špinavce smradlavého i sbírku zubů z falešného, zlata a sac otrávený mými jablky. Spolku čarodějnic prušánecký, čarometlí, všecko ostatní nechť propadne peklu. A opovažte se dědictví odmítnout, jináč skončíte na hranici jako já.